OK, takže zdravím lidi, budeme vás jít u svého nového videa a v dnešním vám představím svoji milovanou klávesnici Huntsmanka Mini. Stojí přibližně 5000 korun, líbí se vám? Ne. Já doufám, že jo, protože mě taky a miluji strašně moc, nedokázal bych bez ní hrát. Ale dneska, v dnešním budeme opakovat historii, a to konkrétně tím, že tady tu klávesnici vezmu, takhle ji odložím. Hotovo, konec videa, ne, samozřejmě. Mám tady i druhou kameru, na kterou zase míří tentokrát tady ta kamerka. Každopádně, mám tady psací stroj, který stojí strašně moc peněz. Já už jsem to jednou říkal, kolik stojí, ale řeknu vám to ještě jednou. $309 a s tím, že tady ještě musíte zaplatit poštovný, což je 1000 korun, a samozřejmě clo, který stojí 3000 korun, tady stýká vlastně 2,5 tak něco. Takže to vyjde ve finále na 10 000 korun. A já bych vás tady s tím hrozně rád požádal, pokud byste mě chtěli podpořit a líbí se moje tvorba. Neváhejte do dom shopu, kliknout na support creator, použít support creator kód mrbuba10. Jo, zvládl jsem to i na psacím stroji, zvládl to i vy. A přijďte se na můj Instagram, protože vlastně tím podpoříte. Moje tvorba není občas levná a občas vyžaduje trošku vaší podporu. Pojďme si zkusit asi, jak se na takovým psacím stroji hraje reálně. Pokud si správně vzpomínám, tak já jsem měl s tou klávesnicí strašný problém, protože za prvý, ano, je i to velký prostě hovado, těžký hovado, těžce se na tom kliká klávesy a co tak bude nejhorší, že jsou triple ity, protože na tady jsou triple ity prostě téměř neudělání, jako reálně, já tady nedám ani dva triple ity podle mě. No, dva triple ity a už jsem choknul, nebo respektive jeden. Pojďme zkusit nějaký 90. Staví se s tím docela v pohodě, jako reálně. Není to až tak strašný, potom přijde problém, jak budete trošku asi přepínat klávesy, protože tady ta klávesnice má jednu nevýhodu. Klávesy jsou kulaté. Takže když budu chtít něco ťuknout, tak mám větší skoro prst než ta kláves, takže to můžu rovnou instantně smáčknout větší kláves najednou. To je docela velká nevýhoda tady z té klávesnice. No, ve zkratce na tady z té klávesnice je asi dost těžký dělat jakýkoliv triple ity, to prostě je, nejde to, jo. Dobře, víte co? Co, pojďme tentokrát zkusit Pleasant Park. Já si myslím, že to je perfektní spot pro to, abychom tady něco zkusili dokázat. Pak jsem jde. Ještě aby mě zabil nějaký Martin, kámo. To bych jako fakt asi prokopnul ledničku, tyjo. Bum. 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 To naštve jako ten granát, bohužel tam sednul aktive prdel na hrnec, jak se říká. Two very boring minutes later. Pojďme za ním, jsem přestovat s ním. Ještě mě? Mě ne. Ale někdo jiný! Okej, okay. Kamu, kdo to byl? What the f? Ty mi to došlo. Já pokračuju v jízdě. Tady někdo musí jít, ukáž? A konečně, jako tenhle kill jsem potřeboval, to byl klíčový kill. Máme 4 killy, kámo, nice! Co 14, viď? A další hit, kamaráde! Jako i přesto, že hraju na psacím stroji. Pěkná devítečka, že jo? To byla hodně vymazlená. Ok, jak tohle bylo hodně vymazlený. 29, tam lítaj, to tam lítá, kámo. Kamo, jo, brácho, tohle bylo žhavý. Tomorrow. Tak jo, máme tady naši další hru. Jinak možná jste si všimnuli jednu věc. Proč je sakra za mnou světlo? A je další den, já se přiznám. Já to nemohl prostě, neměl jsem žádnou další dobrou hru včera. Takže dneska to dotočíme a budeme pát do Pleasant Parku. Já doufám, že snad malinko poštěstí, takhle malinko. Stačí takhle málo a budu spokojený. OK, pojďme sem na tady ten žlutý baráček, to by bylo super, jo, já si myslím, že ten se v pohodě. OK, pěkně se na to vyprdl, snad. Tak, pojďme dolů, zkusím nějakou shotgunku najít. Nějakou shotgunku tady nenajdu asi, že? O, dobrý. Tady slyším, že týpci docela do podstavě střílej, takže Při jednička, to by mohlo být dobrý. Nice. Tohle se dostanu pro situace, nebudu kecat. To je trošku malér, nebudeme si nalhávat. Víte co, nejlepší je se takovýhle moment vypařit. Vzít si tohle. Pěkně to tam mrzkne, ať to tam pěkně chytne, že jo. A jdeme pryč. Má já na tý klávesnici nemůžu vůbec stavit. Mně přijde, že já hrozně špatně stavím. Jako, ne, že bych někdy stavil dobře, jo. Ale, ty foho. The Dub, je to dobrá shotgun nebo ne? Kolik tak bere? 120, ty foho, no, jako... Nemyslím si, že to je úplně v metě, ale tak dám tomu asi jednu šanci. Ještě samozřejmě potřebujeme i nějaký materiály, protože koukám, že materiálu nemáme dost, jo. Materiálu vůbec nemáme dost. Nějak 44 lidí, to je asi chill. Víš co, pojďme do toho. Pojďme zpátky, dáme dvě. OK. Okay, to bychom měli. Pěknou dostal hlavičku. Já tady slyším fakt hodně lidí ještě. Jako, ne, že bych nebyl rád, jo, ale tady si klávesnici se fakt nestaví nejlíp. To je jedna z věcí, kterou vám můžu zajistit. Musím spíš zaručit. OK, pojďme do toho.
OK, tak to dostal crack, docela solidní. Já ho vůbec nevidím, hej, co? Lívnul? Lívnul? Ne, ne. Ty jak lívnul? Ne. A dost, what the fuck? Pojď fightit. To mi neříkej. Nelívnul, what the fuck? Já se tady nebudu nahájet s debilem, co prostě lívnul hru. Tak lívnul nebo ne? Já si lívnul, že? Máme teďko nějaký loot základní. Já doufám, že tady se by nám mohlo stačit k tomu, abychom jako vyhráli tu jednu hru. Aspoň jednu. Dva kly taky není moc, že? Chtěl by to víc. Já vím. Ale to je těžký, protože ty lidi lívnou. Kámo, já jsem 3. kill a ty bych to lívnul. What? Hele, přednou jde auto. Tak jo, tohle teďka musíme vysmáhnout, kámo. Ten týbek chcete přednou v tom autě. Tak ten musí pryč, prostě se mi nelíbí. Jako já bych rád slyšel no něco, ale úplně nesmí mě plétat materiálem, ale on je za autem. Tomu si pak mluvíme na aim jako tvoje god. Co na to řekneš no, co pak? No. Kamo, ale tak ti... To nevím, jak má lepší ping prostě, no. Už by stačilo, vole, o pičáku, no. Ty má prostě lepší ping, chápeš? Lepší ping, nic víc, jo. To bylo zatím, že jsem jistnul třeba tak 5 střel všetkanou, jo. Já mám 0 ping, ale tak to nechápu. Tak možná, že má prostě lepší klávesnici, no. To je nejhorší výmluva, co jsem kdy dal, ale bohužel je to pravdivý, jako reálně. Možná, že prostě jeho klávesnice je rychlejší na mačkání kláves, nebo tak. Jako upřímně, na rovinu, mě tady ta klávesnice vůbec nepřijde špatná, ale tak je to možný, že prostě má nějakou lepší. Ha, nice. Okej, okay, kamo, jako musel jsem být asi takzvané M-ku, no. Jako nebudu kecat, co k tomu říct. Jako to mě mrzí. Tohle bylo hodně hnusný. Jako aspoň vidět, že se nemůžu spolehnout na tu klávesnici. Tak jo, kde máme nějaký hráče? Halo, kulíšci, kde pak jste? Plnou parou před námořníků. No, tohle auto tam moc páru nemá. Kam nestřílej, nestřílej. Musíme chillovat, ok? Ok, máme to, máme tě kámo, lepší vyhrávaj asi v této době. O oh, ne. Tak co, budeš ještě brát stěnu, debile? Rodiče tě nenaučili, že krást stěnu je trestné? Kamo, ta klávesnice neskáče. Kamo, ta hej, a dost, ty jsi, no tak ty prašivá jedna. Kamo, ta klávesnice nechce skákat. Kamo, nespekte tím, mě fakt se klepu, já jsem kvůli tomu nervózní, chápeš, že jsem svůj. Ok, let's go! Tak zbývají dva hráči proti nám. Máme 7 kilo, what the fuck, dostal jsem se rozjel. No padáš dolů. Ne, on mě bude ještě sniper ten týpek. Za to může ta klávesnice, slibu. Pikek, bro. Když ten týpek je upocený. Hodně se potíš, že? Lepší vyhrávaj! Počkat, ještě musím zaplakat z Ety.
Ty vole, let's go! GG's, boys. Tak jo, vyhráli jsme na psacím stroji, já jsem konečně spokojený, protože to trvalo, video mi trvalo 2 dny, jo. Je to dobrá klávesnice, ale hrozně špatně se na tom hraje, protože to má ty kulatý debilní ty. Takže tak, každá 9 kilů, přesnost 31%, 34 headshotů, krása, já jsem spokojený, každopádně. To je asi všechno pro teď. Pokud byste do budoucna chtěli, abych jakoby třeba koupil nějakou podobnou věc, nějakou podobnou drahou kravinku, tak určitě item shop, kodík. I na psacím stroji to napíšu, mrbuba 10. Moc jim podpoříte, děkuju, každému jednomu děkuju za lajky a odběry a uvidíme se o všeho dělat s tím, čus.